Takže já vás opět vítám u hraní hry Harry Potter a Prince a dvojí krve a možná se trošku divíte, proč začínáme opět tady v tomto místě a proč tu mám dva save pointy. Je to z jednoho prostého důvodu, já jsem nahrával rovnou první tři party, nebo měl jsem to v úmyslu a bohužel se mi stala taková nemilá věc a to, že se mi u druhého partu neuložil zvuk, tedy můj mikrofon, a tím pádem musel jsem se dohrát zpátky na tu pasáž a zahrát ji znova. Proč vám to vlastně říkám, je to hlavně kvůli tomu, že teďka to asi se pokusím proběhnout co nejrychleji, abych to nemusel opakovat, protože ten progres je vlastně, už jsem ho jednou šel, takže i tak mi to asi půjde lépe. A hlavně nebude sedět počet štítů potom na tady tomto saveu, protože na něm budu normálně pokračovat, protože třetí part se nahrál úplně v pořádku a objeví se na YouTube bez problému, tak jak byl původně. Tenhle prostě musím přetočit, tak jenom abyste to věděli. Pojďme tady do hry. Hello, Harry. Dumbledore asked me to give this to you. How did you get in such a mess? We've been dueling. Well, honestly, it would only take you 2 seconds to straighten up afterwards. Dumbledore says he likes acid pops. Huh? It's the password. Dumbledore is going to give me private lessons this year. He'll probably want to teach you some really advanced defensive magic because of the prophecy. Come on, Ron. I'll help you with that Defense Against the Dark Arts homework. Yeah, right. Lumos. No Lumos, Lumos. Jdeme se podívat za panem Dumbledorem. To teď už vím, kde je. Minule jsem si to nepamatoval, což mě docela zarazilo, když jsem minule o tom mluvil při hraní minulého dílu Harryho Pottera. Ono je to totiž hned tady. Acid pops. Good evening, Harry. You got my message, I see. What you see before you are memories. In this case, pertaining to one individual, Voldemort. This contains the memory of the day I first met him. I believe you're familiar with my pensieve. This time, you enter the pensieve with me, and even more unusually, with permission. And we shall see Tom Riddle as he was before he became Lord Voldemort. I had gone to offer him his place at Hogwarts. How do you do, Tom? You can do things, can't you, Tom? Things the other children can't. You can do magic. Is there anything in that box you ought not to have? He stole from the other children. And worse. We can learn much about Lord Voldemort from his past. A past that brought him to Hogwarts and a teacher he grew close to. Slughorn? Yes, Harry. Professor Slughorn likes the company of the famous, the successful, and the powerful. He collects them. And you'd like him to collect me? Yes, Harry. Getting close to Professor Slughorn would be useful. Now, that is all for tonight. I shall tell you more soon. I solemnly swear that I am up to no good. Tak, máme za sebou ty základní informace o pánu zla, kterých tady opravdu v tomto díle prostě není hodně. Tohle byl hodně zajímavý skok někam jinam. Najednou jsme zase u Fanfrpálu, cože? I heard a rumor Slytherin were going to try and sabotage our team selection. We better get to the Quidditch pitch before they do anything. The auras have reopened all the grounds. Let's go through the clock tower. That should be the quickest way there. Come on then. OK, tak se vypravíme na další vele zajímavé místečko a to je teda hřiště Fanfrpalu. To je věc, kterou jsme si bohužel v minulém díle teda užít nemohli. Samozřejmě celkem logicky, tady se dá vlejít? Nedá. Vidíte tady, nevím jestli je to teď jenom teď uzavřené, ale v minulém díle tady byla koupelna prefektu, jestli si dobře pamatujete. Můžete pozorovat prostě drobné změny v tom hradu, které nejsou zas až tak zásadní. Co musím říct, že prostě ta hra opravdu udržela poměrně ten styl a ten vzhled toho hradu skoro totožný.
ale přeci jenom jsou tady momentíky, které vás zamrzí, že jsou tu jinak. Ale právě to místo, na které se teďka půjdeme vydat, není až tak špatné. What? Have the Aurors decided to close this again? Oh dear. How are you going to get to your Gryffindor trials? You shut this. Yeah. See you, losers. How are we going to get to Quidditch now? No, to bude teďka totiž strašně složitá operace. Reparo should do the trick. Taky si myslím, že Reparo by to mohlo zvládnout. Daleko jednodušší Reparo než v minulém díle, s tím jsem měl fakt problém. No a to bylo práce, dámy a pánové, to nám zabralo času. Ježišmarja, ten Goyle nás, nebo to je Krab, to je Krab, že? Ne, Goyle to. Okay. Já se vždycky pletul. Teda v té filmové podobě. Nazdar, Damaro. Do you offer a shortcut to the Quidditch pitch? Not exactly. Just to the grand staircase, but I may come in handy later. Great. Thanks. If you need to use my shortcut again, just say dashing Cadogan. Come on, let's go to the Quidditch trials. No, takže dostali jsme další možnost průchodu přes zkratku. To je věc, o které jsem mluvil už v prvním partu nejspíš, a to je prostě to, že si nemůžete užít to hledání těch hesel. Já neříkám, že to bylo extrémně složité, jo, třeba Damara byla jako hodně jednoduchá, prostě se sešli o patro níž a zeptali jste se jiného obrazu a podobně jednoduchých tam je samozřejmě víc, jo, ale mělo prostě aspoň trochu svoje kouzlo to hledání například toho té zkratky do budovy s těma loďkama, jak tomu, teď nevím, jak tomu říct, Boathouse prostě, tak to bylo celkem zajímavé, to Percival Pratt třeba, to bylo celkem zajímavé, když jste to hráli poprvé, museli jste získat takovéto heslo. A že by mi třeba pomohla, když jsme tu dva na něho. Jau, ty ses nějak rozjel, kamaráde, tak to já se začnu více snažit asi. Já jsem zapomněl, že můžu vlastně uhýbat, to bude lepší. Dobře ty, ale jako dává mi zabrat, minule jsem teda s tím neměl takové problémy, když jsem to hrál předtím. Doufám, že teda se nenechám zahanbit v tomhle souboji, ne, dobré. Nakonec jsem to zvládl. Let's get to the pitch and make sure they didn't attack anyone else. No, tak, ono se tam jde, myslím, zase tou prapodivnou cestou. Nebo nešli, já teďka tím, že to nahrávám znova, tak si nejsem jistý, kudy jsme přesně šli a nešli. Každopádně tady tahle cesta je hodně divná, nebo jak to říct, prostě jako fakt crazy, že tady něco takového je. Že to samozřejmě v Bradavici nikdo nebylo. Podívejte se, jakýsi průchod skálou, kam si. Ono jako původně, jestli si to dobře pamatuju, tak tuhle lokaci, nebo ne tuhle, ale tu za ní, to prostranství jste mohli vidět ze Sovince, že to tam bylo krásně vidět, když jste šplhali v tom minulém díle buď kvůli Cho, nebo kvůli Kevinovi, nebo vlastně teda Kevinovi. Colinovi, tak Hergot, jsem se zase přeřekl. No. Ani tady tyto stavby si úplně nevybavuju, že by se objevily v těch Harry Potter hrách nebo ve filmech, no ale tady už si tak jistý nejsem. Ale tím průchodem, tou skálou teda určitě, nebo tou jeskyní, nebo co to je. Ale my už jsme samozřejmě teďka trochu někde jinde. Fanfrpálové hřiště, budeme zase létati. Pojď ke mně. Takhle jednoduché to je, no. Ale přijít si proto nejde. Say, think you could introduce me to your friend Granger? Wouldn't mind getting to know her on a first name basis. Know what I mean? Come on, Harry. We better go in and get started. Right. Thanks for coming. This morning I'll be putting everyone through a series of challenges to select Gryffindor's Quidditch team. But know this, just because you made the team last year does not guarantee you a spot this year. Oh yeah. Does that include you too? Don't be dense. He's the captain. Doesn't mean he's still a good seeker, does it?
Maybe he got injured fighting all those Death Eaters before summer. Maybe he's lost his edge. Go on, Harry. Show them how it's done. You put on a good enough show. I'll make McLagan eat his brain. No, takže se proletíme opět. Tohle je něco, co je takové hodně repetitivní. Ono, jakoby, kdybych já to dělal tím klasickým způsobem, jak to asi dělá ten běžný hráč, že když to hraje poprvé, tak se trochu, jakoby, ta hra zpozdí, jakoby v tom, že nedostanete se na ty hlavní úkoly, nebo hlavní úkoly, na tady tyto repetitivní věci tak rychle, no. Protože já tím, že jednak už jsem tyto hry všechny hrál a jednak tím, že prostě si myslím, že je lepší projít ten příběh a pak až se věnovat tomu průzkumu, tak možná proto to taky tak působí někdy, v některých částech. A právě v tomto třeba si myslím, že ta pětka trošku lépe to zvládala, ono sice ano, bylo to pořád chození po hradu zleva doprava a tak, ale měli jste tam aspoň ty úkoly od různých lidí a tak a sakra a pípá mi Facebook a doufám, že to neslyší. Sakra! Já teď letím jak úplný žebrák. Ale já myslím, že to zvládnu, že sám sebe asi jako z Quidditch týmu jako nevyhodím, mám takové tušení, co? Teď jsou teda ale už hodně pomalý. To tady jsou tito teďka, ty překážky, to vám myslím přidává čas, pokud to trefujete, nejsem si tím úplně přes... Mám pocit, že v tom Fumfrpálu je to tak, že čím víc prolétáte jako středem, tak tím je to pro vás lepší. Ale nejsem si tím taky úplně přesně jistý, jak to funguje. Ale myslím, že tak nějak. To už bych snad mohl chytit, ne? Nebo ještě? Uhni, Hergot. Tak. To už tam musí být moje, ne? Za chvilku. Teď už kolem toho létám. No, vidíš, Harry, že to jde. Vidíš, že jsi to zvládl. Dostal jsem nějaké ty základní odznáčky. Your sister didn't really try with that last shot. That was brilliant, Ron! You did brilliantly, Ron. First game is against Slytherin. Be ready. When's the first practice, Harry? Just look at the notice board. The practice sessions are on there. Did you see McLagan? That last attempt was so bad, you'd think he'd been confounded. Well, he, Hey, Hermione. Have you ever heard of the spell Sectum Sempra? No. This isn't from that potions book, is it? Yeah, and I found some writing at the back. It says the book is the property of the Half-Blood Prince. I've never heard of him. You should turn that book in. Don't be mental. It's brilliant. No, a teď mě zajímá, kam se vypravíme. A jdeme za Ginny. Tady potom můžeme, když budeme chtít, nebo pokud chci já zase jako minulý díl dohrát na 100%, tak tady na této tabuli, když se podíváte, tak máte potom na výběr ty jednotlivé, jakoby za, ne, já furt říkám závody, ale to nejsou prostě závody, to je
Prostě chytání zlatonky po každé, no. Ginny. I don't know. She's got nice skin. Nice skin. Mine's got nice skin. Hey, Harry. I need to yeah, me too. Could you get me some sweets from Honeydukes? I've got to write two essays and make a shrinking solution for homework, so I can't go. I'll make the shrinking solution for you. Then you can come to Hogsmeade. Since when have you been into potions? It's no problem. Slughorn's let some students set up a potions club in the herbology greenhouses. I can make it there. Okay, thanks. I'll meet you back here later. No. No, teď nás čeká hodně jednoduchá část, zase opakující repetitivní. Půjdeme totiž namíchat Ginny lektvárek a mezi tím se ještě potkáme s dalším, myslím, že dueling clubem, takzvaným. Mám pocit, že se to dá vzít teďka tady. Ale musím ocenit tady tento soundtrack, ten asi začnu používat ve svých videích, jestli není copyrightovaný. Tenhle mám rád, tenhle se mi líbí. Myslím, že tenhle v pětce nebyl a tenhle se mi fakt líbí, tenhle začnu používat, to jo. Trochu se proběhneme a tady by měl být, myslím, že mrzimorský ten soubojnický klub. Nejsem si tím úplně jistý, jestli se to objevilo už teď, nebo jestli nepředbíhám do dalšího partu. Fakt se, za to se omlouvám, já se budu snažit nevymýšlet takovéto blbosti a nepředbíhat. Tak, herbology, tedy bylinkářství, šup. Uhni. A tady máme taky jiný klub. Yes. Have you come to join? I've heard you're brilliant at potions this year. Thanks, but I just want to make a shrinking solution. I've got to get back to meet someone. Sorry, if you want to use our equipment, you'll have to join the potions club. All you need to do is choose the entry challenge on the notice board over there. Okay, thanks. No, takže my se jdeme zapsat do klubíku a budeme míchat nějaký teda základní lektvárek. Minule, když jsem to natáčel, tak jsem s tím docela bojoval na začátku. Teda spíš s tím až druhým pro tu Ginny. Ale trochu jsem na tom zacvičil, takže mi to asi půjde lépe. Tak, musíme teda první zahřát na červeno a pak na zeleno a pak tady tuhle flašku, kterou mám připravenou. Červená je. Zelená je taky, šup do růžova. Tak, do oranžova, teď potřebujeme tady tu zelenou blbost. Tak, zelená do zelena. A sakra, já jsem to přetáhl. Pardon, pardon, se omlouvám. Součas stane. Tak, modrou máme znova. Teďka tím samým do růžova. Tak. Tak, do oranžova. Škoda, že si nepamatuju, co v angličtině znamenají ty přísady. To si jako... bohužel nepamatuju, no. Že já jsem Harryho Pottera v angličtině nikdy moc ani jako nečetl, neviděl a tak. Takže to mi chybí. V tomhle jako znalosti mám chabé a to mě mrzí v těchto hrách, protože tady spousta pojmů není v tom kontextu, ve kterém bych je třeba mohl pochopit. Ale máme za sebou první lektvar i tak. A celkem dobře to vypadá. A jenom na trojku? Škoda. Mohlo to být lepší. No a teď budeme teda míchat ten další lektvar. No nevím teda, když to bylo jenom za tři. I'm in a bit of a hurry. Tak no, teďka mě budou ještě učit jeden skill, který tu můžete dělat, že to začne prostě bublat a jakmile se to stane, tak to tam můžeme nalít v některých případech, no prostě potřebujeme, aby to bublalo a pokud to přeženeme, tak prostě to vybuble, vyšumí ta lahvička, prostě se to pokazí, to, a to my nechceme. No, teďka se budeme učit ještě házet krysí, já nevím, co to je. Splín, nevím, co je. Ledvina, možná, nevím. Játra, nevím, ne, játra jsou myslím liver. Ty ledviny jsou kidneys, tak nevím, to je jedno. Tak, pojďme, hážeme tam
žížale, nebo já nevím, co to je, housenky. A tohle je ta asi nejneotravnější věc na těchhle tvarech, a to je házení menších předmětů do nich. Protože se to celkem jako blbě trefuje. To si pamatuju, že nad tím, když jsem to hrál jako mladší, že nad tím jsem jako hodně rageoval, když jsem to chtěl dát prostě na nejlepší score. Ah, sakra, já jsem s tím měl zatřepat, pardon. Tak a jakmile z toho půjdou bublinky, tak to tam můžu nalét. Tak, teď to zase zahřeju a pak budu potřebovat krysy. Tak, ještě jednou a do fialová. No a teď krysy. Dál jste mě to dát nemohli, že? Toto je docela velké, toto se tam háže jako v pohodě. Horší jsou ty menší věci. Jako třeba ty pijavice, nebo co to je. A housenky a takové to. Taková ta havěť, víte jak. Šup. Tak, teďka potřebujeme, já myslím, že jsou to pijavice, bych tak typl. Šup. Šup, ještě tři. A už jenom jednu. A, no tak tu jsem trochu zahodil. Tak. Teďka to musím protřepat, nemíchat. Jako pro Jamesa Bonda. Výborně. Tak. Housenu. A zahřáda, je to. Tak to se mi docela povedlo, stihl jsem to v limitu. No vidíte, já dokonce na 5 hvězdiček, já jsem dobrý. To jsem ani nečekal. Tak a teď to musíme zanést zpátky Ginevře. No, musím říct, že vzhledem k tomu, kolik jsem toho umíchal, že se na to zas už tak netěším, ale pořád si myslím, že tady z této hry je to ta nejzábavnější pasáž, jako. Tak, musíme se vrátit teda na to hřiště. Teď jsem asi vlezl někam, kam jsem neměl, protože jsem dostal štít. Skleník taky vypadá, myslím, úplně stejně. Jako, kdyby v minulém díle byla nějaká takováhle mrcha, tak na ní určitě budete moct něco začarovat. Tady ne. Tak. Tudy? Jo. Tudy? Ano. A teď se ne... Počkej. A, nazdar. A fakt nebyli opačně Kreba Goyle? Fakt jsem já tak blbý, že jsem si je tak dlouho, že si je furt pletu? No, možná ne. Možná jsem opravdu jenom hloupý. A zase ležíš, kamaráde. A teď mám pocit, že jsem tak jak si už vyhrál, víš? No. A mé pocity byly naprosto správné. Jako nevím, co měli borci za cíl, jako. Crab and Goyle are always bullying people. Hey, you couldn't come and help us, could you? I'm the Hufflepuff dueling club captain, and some of the students in my house could really use some help with their defensive spells. Well, okay, but it'll have to be quick. Okay, everyone. Harry's agreed to show us Protego. Our dueling club junior champion has bravely volunteered to help. Okay, Harry, off you go. Protego! Tak, tohle je poměrně jednoduchá část, říkám, tady jsou vlastně jakoby ty dueling kluby asi jakože od všech jednotlivých kolejí. Nebo možná ne od Zmiozelu, tím si teď nejsem jistý. Teď se naučíme ještě jednu takovouhle funkcičku a to je jakoby na tlakované kouzlo. Jediné, co je teda na prd, je to, že se vlastně dělá stejným pohybem, jako když chcete dát Protego. Takže se vám prostě občas stane, že chcete udělat Protego a uděláte tohle a opačně, no. No, tak tohle by bylo a můžeme se vypravit teda za Ginevrou. A ona už je tady nahoře, ona došla pár schodů za mnou. Thanks, Harry. That's brilliant. You wouldn't believe all the things I had to do on my way back to you. But I'm here now. Shall we go to Hogsmeade? Oh, sorry, Harry. I've arranged to go with Dee. He's not stopped moaning since I told him I couldn't go, and now I can. Yeah. Dean, of course. You better go with him. I'll go with Hermione. See you later, Harry. Yeah.
See you later. What was that potion you gave to Ginny? You've not been making more things from that potions book, have you? You don't even know who the Half-Blood Prince is. Let's go to Hogsmeade. It's just... I'm starting to think this Prince character is a bit... dodgy. Isn't that Katie Bell? It's nothing to do with you! Katie! It's that necklace. It must be cursed. Malfoy knew about that necklace. It was on display at Borgin and Burke's. Katie was given the necklace in the ladies' toilet. How could Draco have put it in there? Good luck today, Ron. I know you'll be brilliant. I'll resign after today's match. McLagan can have my spot. Fine. Juice? You look dreadful, Ron. Is that why you put something in his cup? Don't know what you're talking about. Come on, Harry. We've got a game to win. You could be expelled for that. No a tohle je právě to místo, kde jsem minule dokončil ten part, takže budu muset ho ukončit i tady. Doufám, že jsem nevynechal nic důležitého, ale myslím si, že se mi to ani nemohlo povést. Já doufám, že jste si druhý díl a v podstatě pro mě čtvrtý natáčecí díl užili. Pokud ano, tak budu velmi rád, když dáte like, odběr tomuto kanálu, aby vám neutekly další gameplay z Harryho Pottera a nebo prostě jakákoliv jiná videa na tomto kanále, u kterých doufám, že se zase společně uvidíme.